raději se vrací domů, ale netuší, že na něj čeká vrah. Přežije Matěj? Nebo se stane obětí světoznámého vřízkota? To se brzy dozvíte. S kým hovořím? Spíš ti řeknu, s kým nemluvíš. Se mnou. Ten je nevychovaný. Zpratek jeden. Haló? Kdo je u telefonu? Tvoje máma. Nazdar. Co? To se dělá srandu už, ale. Můžu ti nějak pomoct? Je někdo naštvaný. Stalo se něco? Když se teda ptáš, tak stalo. Chtěl jsem si koupit mikinu, jenže ji neměli mé velikosti. Dostal jsem kopačky od boyfrienda. No, možná za to můžou ty dorty, protože jsem spoustl. Jo, a mám depku. Víš proč? Protože kolegyně mě pomlouvají a... Jaký je tvůj nejoblíbenější horor? To jako vážně? Vážně jsi mi skočil do řeči? Nazdar! Ta drzost. Co kdybychom si zahráli malou hru? Hádej, odkud volám! A jak se to hraje? Řekneš prostě, odkud volám! Aha, voláš ze záchodu. Jak to víš? Protože tě slyším, bydlím v malém bytě, pokud jsi nevšiml. To je podvod, ale... Teda, přijď se přesvědčit. Já teda spíš myslel, že zavolám policii. Ale okej. V koupelně. Cože? Jak to víš? Vyloženě jsem tě viděl přecházet ze záchodu do koupelny. Hashtag nejsi neviditelný, zlato. Vymažu tě ze světa za 3, 2... Smůla. Ghostface je zdrcen. Nemůže se dostat z koupelny a sejmout Matěje. Pust mě! Otevřeš mi, prosím. Nechci nic říkat, ale tak to řeknu. Jako vrah si teda na nic. Ach jo, fakt jsem myslel, že mi to půjde. Hala? A nepřemýšlel jsi o jiné práci? Jako třeba co? Tak jsi celkem dobrý v telefonování, ne? Tak co třeba? Operátor, anebo vymahač dluhu? Jenže mě. To by ti sedlo. Baví vraždit. A mě zas baví urážet lidi, co nechodí na pravé straně chodníku. A živím se tím? Ne. Jenže to není zaměstnání. A mělo by být. Já nesnáším lidi, co nechodí po pravé straně chodníku. Ty bys měl sejmout. A ne úžasné, fabulózní, skutečně prostě perfektní lidi, jako jsem já. Chápeš? Jenže já chci sejmout tebe. Prostě ne. A už se o tom nebudem bavit. Fajn. Tak já teda půjdu domů. Pustíš mě? OK. Můžeš. Ha! Nejdu domů! Tak ne asi, vždyť jsi doma. Cože? Máš amnézii, Pepo? Jsme spolubydlící už několik let. Jak víš, kdo jsem? Ty jsi paprika, Pepo. Každý ví, že pokud si chceš hrát na vřízkota, musíš změnit hlas. Plus, tohle je moje mikina. A co jsem ti říkal? Nenos moje hadry! Fajn, jsem to já. To je šokující, jsem úplně překvapen. Stejně tě sejmu. A to jako proč? Ty se ptáš proč? Jo, mám právo vědět, proč mě chceš zabít. Jsem v šoku, že ti to ještě nedošlo. Tak se odšokuj a řekni mi to. Minule jsi šel do schránky a vyhodil si letáky do popelnice. A? A co? No ten důvod, proč mě chceš zabít. To bylo ono. Ten trapný motiv vraždy, to se na mě nezlo. To teda není. Vyhodil jsi mi letáky, takže jsem neviděl aktuální slevy. A nestihl si koupit kafe a vajíčka v akci. A kvůli tomu si zasloužím zemřít. Bezesporu. Odstěhuj se.
Cože? A co to za bytí? To musíme nechat na jindy. Za chvilku mi dávaj seriál. Fajn. Jsi strašný člověk. Vyhazuješ mi letáky. Pak tě člověk nemůže ani sejmout. Kde je spravedlnost? Před barákem. Ty jsi zavolal policii? Tak jsi normální. Samozřejmě jsem zavolal policii. Ale proč? Co jsem ti udělal? Tak za prvý. Máš na sobě moji mikinu a... Co bylo to druhý? Jo, už vím. Chceš mě zabít? Ježíši, ty naděláš. Neměl bys náhodou utíkat? Jde si pro tebe policie. No jo, furt. Člověk už ani nemůže v klidu odejít do vězení. Tak čau. Pa. Ty to nevíš? Vždycky jsme dva. Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.